Čus lidi, tady Peci a já vás vítám u prvního videa na kanálu Peci.cz. Fuck yeah! Určitě mě od někde znáte, pokud se na to díváte. Hlavně teda hejtři. No, já radši. Já prostě nechci zveřejňovat ty moje další kanály, protože tam byl úplně nehorázný hejt. Prostě tyhle kanály smažu, tak na mě smajlíku samozřejmě. A budu točit na tenhle, co se můžete těšit na tomhle kanále. Let's play z her. Battlefield 3, SimCity, Sims 3 a prostě hry, o který si napíšete, no. Všeobecně. Potom gameplaye, vlogy, samozřejmě tematický, anebo ty random. Například teďka v 16. bude turné LP, tam jedu s Janou, kterou možná znáte z mýho starého kanálu. A určitě toho bude video, se tam můžete podívat, je to o 3 hodin a je to zadarmo. Takže co dál? Pokud byste se ptali na výbavu. Stativ mám Hamastar 63, 66 až 166 cm. Tady je důkaz. Můj foťák je Nikon S6600. Coolpix samozřejmě, tady máte důkaz. Dál, koho by zajímal můj počítač, tak to vám dám do popisu videa a taky na kanál. Jako do kanálu, tam je nahoře potom ta lišta. Takže počítač mám když takhle 3000. Pro mě dostačující. Co jsem chtěl říct dál, tak to bude asi ta aktivita. Takže teďka, jelikož mám rozbitý konektor na mikrofon, segra mi tam furt štourala tím drátem. Jsem byl ani tak nasraný, co jste neřekl. Takže teďka budou spíše vlogy, možná nějaký montáže z her bez zvuku. Protože mikrofon mi teďka šumí jako blázen. Nechci tímto videem nějak někoho kopírovat nebo něco, ale já si to dělám prostě podle svýho. S kým možná budu spolupracovat, ještě jestli on bude souhlasit, tak budu spolupracovat s Robíkem.cz, se Stone Channel, se kterým budou videa z Battlefield 3, který budou asi až za měsíc, protože já teďka faktem to nemůžu dát. Takže tohle je víceméně z toho videa všecko. Já s váma asi rozloučím a u dalšího vlogu. Us.